Mistrovství České republiky Českého svazu mentálně postižených sportovců ve futsalu uspořádal letos oddíl Souhra, který funguje pod sportovní jednotou TJ Tatran Hostinné. Soutěž se konala v městské sportovní hale za účasti 7 týmů. Nejdelší cestu do Hostinného vážili hráči z Jirkova. Slavnostní nástup sice nestihli a přijeli trochu později, ale všechno si nakonec vynahradili. K tomu se však ještě vrátíme později. A kde hrajete? Tak jo, takže dobrý den. 11. Prosím vás, že tradičně vás vítáme na mistrovství republiky České republiky Českého svazu mentálně postižených sportovců v Hostinné. Vždycky to bylo v Chroustovicích, organizačních důvodů se to přesunulo do Hostinného, takže jsme rádi, že jste přijeli v takovém počtu. Bude nás 7 týmů. Budeme hrát tabulku, kterou, jak vidíte, organizace je daná na vašich trenérech, kteří vědí pravidla, vy je všichni víte. Je to mistrovství republiky, takže děláme klasický nástup, takže vás poprosím jediný o to, abyste hráli fair play. Prosím vás, aby jsme pokud možno byli bez zranění a pak uvidíme, kdo vyhraje. Protože se jedná o celostátní akci, zazněl na úvod při slavnostním nástupu mužstev státní hymna. Zápas turnaje obstarali týmy z Hořic a Hradce Králové. Během tohoto utkání si můžeme o futsalu říct pár informací. Míč je speciální, určený právě pro tento sport. Branky měří 3x2 metry, tedy stejně jako v házené. Jedno utkání trvá 12 minut a strany se tady dnes v polovině měnit nebudou. Futsalový tým z Hradce Králové tedy nakonec zvítězil jasně 5-1. Na řadu pak přišel duel dvou místních družstev. Takřka bratrovražedný boj spolu svedli tým výchovného ústavu mládeže v Hostinném s pořádajícím týmem Souhra. Tým Souhry dal první branku hned po minutě hry, ale na další se muselo čekat až skoro do konce utkání. Ano, ano, takhle je to správně. Turnaj poté pokračoval dalšími zápasy a tabulka s výsledky se utěšení plnila. Z výsledků úvodních zápasů tedy nakonec vyšly dvojice, které hrály o stupně vítězů.
O bronz bojovali týmy Souhra a Handisport Liberec. I přes veškerou snahu domácích hráčů třetí místo nakonec získali liberečtí. A pak už přišlo na řadu očekávané finále mezi opozdilci z Olympu Jirkov a mužstvem Integra Hradec Králové. Družstvo futsalistů z Jirkova získalo celkem brzy jednobrankový náskok, jenomže jedna branka ve futsalu moc neznamená. Ale ani přes veškerou snahu hráčů z Hradce Králové o vyrovnání nakonec svůj náskok udrželi, celý turnaj vyhráli a získali symbolické zlaté medaile. Turnaj ve futsalu v Hostinném tedy úspěšně skončil. Nezbývá, než předat ocenění nejlepším týmům, ale také jednotlivcům. Takže borci, máme turnaj za sebou, úspěšně jsme ho zvládli, máme vítěze, máme bohužel i poražený. Byl tady jeden malý incident, který jsme nějakým způsobem vyřešili. Byli jste naprosto skvělí, bojovní. Byla tam neuvěřitelná snaha a co se týče kvality proti Loňsku, si myslím, že jste fakt jako se asi zvedli. Takže za to vám já tleskám. Já přejdu k individuálním cenám. Nejlepší střelec, doufám, že to dobře přečtu. Sulian Noé Ismet. Jsi nejlepší hráč, poslouchejte, Novotný Adam. Já doma si tě vyfotím, víš, jako on by si pak nedal. Nejlepším brankářem, který už teda odjel, to je brankář z Hostinného, je to Suji Narmanda. Je tady, je tady. A čtvrtý místo, domácí tým, Souhra. Pojďte, Pepo. Tak, třetí místo, Handisport Liberec. Všichni. Super. Tak, druhé místo, Hradec Králové. Gratulace, pojďte do řady, jakhle. Gratulace. Pojď, Majku. A první místo mistrem ČR se stává Olymp Jirkov. Takže tímto prosím vás bude turnaj ukončen. Děkujeme.